pozor, už tady cákne, on je malej. No. Kde se tam teče ta voda, že jo, to bahno. Tyjo, kluci, to budeme asi odsákrý. Tak tipuju, že to půjde sem na nás. Jede, dívej, dívej, dívej. No jo, to je paní. No, to je hodně. Ale co je to? Musíme si to zabudit. Musíme zabudit jenom kusek, to právě všechno všechno pořádku. Budeme čekat na bagre. Takže si vyprostí. Dělám si to poznámku. A zatroubí, ale nevím kdy ještě. Hele, a už se chystá další, já si myslím, že pojede další. Podívám se, že nejde. Teď.